Dobrý den. Sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše dnešní pozvání přijal poslanec parlamentu České republiky a místopředseda KDU-ČSL pan Ondřej Benešík. Dobrý den. Dobrý den. Pane poslanče, vy jste se opakovaně vyjádřili, že nepodpoříte menšinovou vládu Andreje Babiše. Nicméně, KDU ČSL síly hlasy vnitrostranické, že byste se měli pokusit ve druhém kole o to být součástí vlády Andreje Babiše, navzdory tomu, že je trestně, nebo měl by být trestně stíhán. Tak my jako KDU ČSL jsme, jsme nikdy nebyli osloveni pro to, abychom se podělili na vládě s vítězným hnutím ANO, takže toto je víceméně spíš taková... A akademická diskuze. Pokud byme osloveni, tak samozřejmě bychom se tím zabývali. A, a, ale tu vaši otázku bych rozdělil do dvou rovin. A sice první věc je, pokud by v té vládě seděl někdo, kdo je obviněný, kdo má problémy a, tohoto druhu, tak platí obecný princip. To není nic proti Andreji Babišovi, že bychom mi řekli, pokud bude Andrej Babiš obviněný. Pokud Andrej Babiš má nějaký problém tohoto druhu. Prostě obecně platí princip, že máme problém s tím být ve vládě, kdo je kdokoliv obviněný. Jestli je to Franta Vopršálek nebo Josef Vomáčka, je úplně jedno. To je první věc. Není to trošku, pardon, alibistické, protože Andrej Babiš získal nejvyšší počet preferenčních hlasů, tudíž je zcela legitimní, že ano, trvá na premiérovi Andrej Babišovi, ať uh, hlasování o jeho vydání dopadne jakkoliv. Na druhou stranu KDU ČSL má šanci zvrátit, dejme tomu, levicově extremistickou vládu, uh, nebo vládu, která bude mít podporu uh, levice a extremistické strany a může zasáhnout do toho a může, dejme tomu, přispět k tomu, že ta vláda bude podpořena demokratickými stranami. Jak se tedy na toto díváte? My se na to díváme pořád stejně. My jsme toto říkali před volbami a vůbec jsme toto nespojovali s žádnou konkrétní osobou. To je obecné pravidlo, které pro KDU ČSL platí. Konec konců, KDU ČSL je v tomto příkladem, protože svého času, a my dneska natáčíme ve Vsetíně, měl tyto problémy samozřejmě vykonstruované Jiří Čunek, tehdejší vicepremiér a ministr a předseda KDU ČSL a v takové situaci sám z vlády odstoupil. Takže u nás to není žádná licoměrnost, u nás to není žádná hra, u nás je to obecné pravidlo. Takže znovu opakují, nejedná se o konkrétní osobu, jedná se o konkrétní pravidlo jako takové. A druhá věc je podpořa, podpora jakékoliv menšinové vlády. Pokud chceme podpořit vládu nebo v té vládě být, tak my musíme být jasné záruky, že ta vláda nepůjde proti našemu programu. A potom se o tom bavme, ale pokud Andrej Babiš nabízí to spojenectví vlastně všem a na své programové prohlášení vaří jak pejsek a kočička dort, to znamená všechno tam dá a řekne, vy si, nějak, vy si to nějak vyberete a pokud to nepodpoříte, tak jdete proti vlastnímu programu, tak to není úplně čestné a není to fér, protože my přece nemůžeme podporovat věci, které bude prosovat menšinová vláda, například z SPD, které jdou proti našemu programu. Takže je přece úplně legitimní, abychom si ty to hřiště vytýčili, řekli za jakých podmínek, jestli s přímou účastí, bez přímé účasti, ke které já se rozhodně teda vůbec nekloním a potom se o tom bavme. Ale takové to až vydírání ze strany Andreje Babiše, který hraje na populistickou notu, tam jsou věci, které vy přece prosazujete a my bychom je zařídili za vás, tak to rozhodně nebereme. Vy jste řekl, že jste nedostali nabídku být ve vládě. Neměli byste naopak vy být více, více aktivní tady v tomto a více jednat a být více vstřícní a dát najevo jakoby svou vůli být součástí té vlády za určitých podmínek, když budou splněny, dejme tomu, některé vaše programové priority. Znovu opakuji, síly v KDU ČSL hlasy, že byste měli se pokusit být v každém případě u moci, protože přece proto vás ti voliči volí abyste vládli, abyste prosadili aktivně něco z toho vašeho programu, což se vám těžko v opozici povede. To, to je pravda, ale já si myslím, že a konec konců takový je úzus, to jednání o vládě má vést vítězná strana. V respektive hnutí toto jednání k tomu nikdy nedošlo a já nevím, proč by KDU ČSL mělo by v tomto proaktivní podlézat Vítěznému hnutí. Pokud vítězné hnutí bude chtít sestavit většinovou vládu, vládu, která bude mít jasné mantinely, vládu, ve které budou platit pravidla, tak jak je to běžné v České republice a v demokratických zemích, tak pojďme vést o tomto jednání. Ale tím iniciátorem přece musí být vítězná strana, nikoli v KDU ČSL. KDU ČSL jasně říká, říká to dlouhodobě, že. Za každou cenu v každé vládě prostě nebude. Taková nabídka nepadla. No a to zatím co vidíme, tak z toho odvozujeme, že taková nabídka ani nepadne a KDU-ČSL je připravena odejít do opozice. Samozřejmě jsme připraveni, abychom, jsme připraveni k tomu, abychom podpořili určité návrhy menšinové většinové vlády, které budou v souladu s naším programem, s programem, pro který nás voliči volili, ale my rozhodně nebudeme v každé vládě a pokud jde o Andreje Babiše, o jeho vítězství ve volbách, jeho trestní stíhání, O tom, jestli někdo je vinný nebo není vinný, nerozhodují voliči, nerozhodují volby, nerozhodují preferenční hlasy, o tom rozhodují policejní orgány, soudní orgány. Já nevím, já osobně za sebe říkám, já nevím, jestli je Andrej Babiš vinný nebo není vinný. Já ho nemám právo v žádném případě soudit, to tak je, ale. Pokud policie požádala o vydání Andreje Babiše a sám Andrej Babiš a jeho hnutí v minulosti právě sklízeli, body za to, že říkali, že imunita je přežitá, že každý se má obhájit tu soudu. KDU ČSL to nikdy nedělalo. Naopak jsme říkali, že poslanecká imunita má svoje opodstatnění. Tak v tomto případě je to skutečně na hnutí ano, aby s tímto něco dělalo několiv na KDU ČSL. A zvalovat tu vinu, tlačit ostatní strany do kouta a mediálně tvrdit, my jsme vyhráli volby, my na to máme právo. Samozřejmě, že na to mají právo. Ale máme tady Další, další, větev na rozdělení moci, což je soudní, což je policejní a do té rozhodně jsme se nikdy nemíchali, tu jsme nijak neovlivňovali a pokud, pokud, tato část státní moci řekne, že je vážné podezření u kohokoliv, ale v tomto případě u Ondreje Babiše, u pana Faltinka, že se zřejmě dopustili nějakého protizákonného jednání, tak poslanecká sněmovna se buď rozhodne nebo nerozhodne je vydat. A KDU ČS dlouhodobě říká, že my ve vládě s kýmkoliv, s kýmkoliv, není to personifikováno na Andreje Babiše, kdo... Čelí těmto problémům prostě nechceme být. A je to, je to otázka politické kultury, nikoli v nějakého osobního se vymezování. Tak bychom postupovali prostě ve všech případech. Takže vylučujete, pokud bude premiérem nebo bude sestavovat vládu Andrej Babiš, tak vylučujete svou účast ve vládě. Pokud bude Andrej Babiš obviněný, nezbaví se toho podezření, které na něm, které na něm je, a znovu opakuju, já nevím, jestli je uh, férové nebo není férové, opravdu o tom já nemohu rozhodnout, tak sám za sebe, sám za sebe říkám a věřím tomu, že to je většinový názor v KDU ČSL, a není to o Andreji Babišovi, je to o obecném principu, tak já osobně s takovou vládou, s účastí KDU v takové vládě, mám velký zásadní problém. A když nebude vydán k trestnímu stíhání? Tak to je potom druhá otázka, ale pokud by nebyl vydán účelově, tak to trestní stíhání by bylo pouze odloženo. Pokud on se domluví s většinou ve sněmovně, která ho nevydá, tak je to, je to, samozřejmě na zvážení, ale považovala bych to za poměrně účelové, protože hnutí Ano Andrej Babiš získávali politické body na tom, že říkali, že kdokoliv, kdokoliv, kdo je obviněný, kdo má tento druh problému, má být vydaný, že poslanecká imunita je v podstatě jakýsi feudální přežitek. KDU ČSL toto nikdy neříkalo. My jsme vždy zvažovali v jednotlivých případech, zdali opravdu se policie nemílí, zdali to není účelové. A podle toho jsme se rozhodovali, podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, jestli poslance vydáme nebo nevydáme. Andrej Babiš a jeho hnutí získávalo politické body na tom, že říkalo, Padni komu, padni, prostě pokud policie přijde s takovýmto obviněním, má být tento člověk vydaný. A konec konců se to v plné nahotě ukázalo, když jsme vydávali pana kolegu Bohuslava Svobodu z ODSky, kde já jsem opravdu byl přesvědčený o tom, a nejenom já, ale celá řada kolegů z Nutí Ano, že to obvinění prostě není férové vůči němu. A kolegové z Nutí Ano vystoupili na sněmovně a jasně říkali, ano, nám to připadá jako účelové nám to připadá, že vy nejste vinný. Ale my neuznáváme princip poslanecké iniciativy, poslanecké imunity. Je to pro nás principiální záležitost, i když si my myslíme a jsme přesvědčeni o tom, že vy jste nic špatného nespáchal, tak vás stejně vydáme. Budeme hlasovat pro vaše vydání. KDU ČSL takto nepostupovala, protože prostě se podívala do spisu a vyhodnotili jsme si to sami. A teď najednou to, co platilo pro poslance za ODS nemá platit uh, pro předsedu hnutí. Ano, já si myslím, že to férové není, že je to tak trošku pokrytecké a my se této pokrytecké hry nechceme zúčastnit. Ale znovu opakuji, já nevím a nemám mandát na to, nemám uh, sílu na to, uh, abych já řekl, jestli Andrej Babiš spáchal něco nebo nespáchal. Jedná se o obecný princip a na tomto principu, na hnutí ano, získávalo politické body a měli by se toho držet i teď, neměli by být pokrytečtí. Takže i když nebude vydán, tak vylučujete svou účast na vládě s Andrejem Babišem? To úplně nevylučujeme, protože, nebo respektive já teď mluvím za sebe, nemluvím za KDU ČSL. Samozřejmě bude záležet na tom, s jakými informacemi policie přijde, jestli mandátový a imunitní výbor, kde ale samozřejmě ta nepsaná koalice má většinu, doporučí či nedoporučí Andreje Babišek k vydání. Každopádně to bychom velmi pečlivě zvážili protože se jedná o ten obecný princip, kdy Andrej Babiš, a znovu opakuji, tvrdil, jestli, jsem, jestli je kdokoliv viný nebo nevinný, má o tom rozhodnout soud, nikoli v poslanecká sněmovna a my se tohoto samozřejmě chceme držet. Andrej Babiš právě na kritice, na kritice poslanecké imunity, kterou KDU ČSL samozřejmě do určité míry uznává, získával politické body a najednou se chce chovat úplně jinak. Vidíte v Andreji Babišovi ohrožení demokracie? Já si myslím, že v některých jeho krocích, skutcích a slovech si myslím, že je to napováženou. Nelíbí se mi, ale já věřím, že demokracie v České republice a systém, který tady máme, je natolik silný, aby i vlastně dokázal zabránit nejrůznějším excesům. Vy jste ostře kritizoval blahopřejný dopis kardinála Dominika Duky, který poslal Tomiu Ukamorovi po, po volbách, v němž se vyjádřil, cituji, jsem přesvědčený, že nás spojuje péče o bezpečí lidí v naší zemi i řada jiných témat. Není to naopak důsledkem toho, že vaše KDU Čezel se nedokázala poměrně ostře před volbami vymazit vůči protikatolickému islámu? Já jsem pana kardinála ostře nekritizoval, já jsem se pouze podivil nad tím, že takto mluví k populistům. Já si myslím, že pan Okamura, jeho partaj, je často podle mě trošičku neprávem nazývána jako extremistická. Asi je tam řada lidí, kteří by se za extremisty dali označit, ale pa, pana Okamuru považuji a myslím si, že ho z poslanecké sněmovny znám relativně dobře. On je rizí populista, který prostě bude tvrdit to, co chce slyšet dáv, nebo uh, ta skupina lidí, uh, u kterých vidí, že by ho uh, mohla, mohla volit. Uh, KDU ČSL, téma, co se týče migrace islámu, uh, má velmi dobře zpracované. KDU ČSL je strana, která si je velmi dobře vědoma toho, na čem stojí naše civilizace. To, že jsme toto nedokázali dobře, a zároveň nepopulisticky prezentovat před je pravda. Ale pokud by pan kardinál Duká si přečetl náš program a my věřím tomu, že zná dlouhodobě naše postoje, tak si myslím, že si je moc dobře, nebo by si byl moc dobře vědomý toho, co KDU ČSL hájí. To, že jsme si na, na Billboardu napsali nesmysly, to, že jsme před volbami ne, řekněme, neúplně ne dostatečně preferovali a mluvili o tématech, které České republice sice rezonují, ale reálnou hrozbou momentálně nejsou. Je pravda možná jsme to udělat mohli, ale KDU ČSL v tomto ohledu zůstala nepopulistická a konec konců pan Kamura jasně prokázal, že je, byť ten problém nechci zlehčovat, že je velmi dobrý strateg a že je prostě výborný populista, protože vlastně z problému, který v České republice není a on není i díky KDU ČSL, udělal obrovské téma a za každého migranta v České republice nebo chce li uprchlíka získal téměř 1% hlasů, takže jeho politický marketing a výtěžnost je opravdu na velmi vysoké úrovni, ale KDU-ČSL je strana, která se naprosto jasně hlásí ke křesťanským kořenům, k univerzálním kořenům, na kterých naše civilizace stojí, a ty kořeny jsou pro věřící i nevěřící. To, že jsme toto nedokázali populisticky, populisticky prezentovat, je možná trochu chyba, asi nám to ubralo hlasy na druhou stranu KDU-ČSL, zůstala nepopulistická a zůstala tou klidnou silou takovou, jako, jakou jich chci mít. Každopádně do budoucna si myslím, že bychom, se, že bychom ty naše kořeny, tu, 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 řekněme, tu podstatu naší politiky měli více prezentovat tak, aby ani, ani malá část populistů v této zemi, tak jak je pan Okamura, nedokázal na tomto parazitovat. A vy budete pokračovat na postu předsedy Výboru pro evropské záležitosti a aktuálním problémem je teďka, nebo aktuálně se řeší pravidla pro povolování čínských investic, které nedávno navrhla Evropská komise a má chránit právě evropské zájmy před zájmy zahraničních investorů. Co si o této směrnici myslíte? Uh, ano, já jsem se stal opětovně předsedou Evropského výboru a upřímně říkám, že je to proto, že ten výbor tak nějak na KDU-ČSL už konec konců druhé volební období zbyl, uh, celá řada stran. Téměř všechny se zaklínají právě tím, jak chtějí být proevropští, nebo zase chtějí naopak Evropu brzdit a, a chtějí prosazovat evropskou politiku a chtějí být slyšet v Evropě, ale pokud jde na lámání chleba a na rozdělování pozic, které. K tomu to mohou přispět, tak nakonec je to KDU ČSL, která tento, prapor, tento pra, prapor musí zvednout, a my to děláme rádi. rádi. A co se týče těch investic, návrhu této evropské legislativy, tak zdaleka nejde o čínské investice. Jedná se o investice obecně, o investice, které mohou ohrozit jednotlivé členské státy a myslím si, že je v pořádku aby si jednotlivé členské státy i prostřednictvím evropské legislativy dokázali toto pohlídat. Protože jsou země, a Čína k něm bez sporu patří, které, kde ty investice nejsou ryze soukromé, kdy jsou navázány na stát, kdy jsou navázány na centrální vládu a samozřejmě v zájmu jednotlivých členských států je, aby pokud možno eliminovali riziko vměšování se cizích států i prostřednictvím ekonomiky do tak citlivých oblastí, jako je například energetika, jako je věda, výzkum, inovace, nové patenty, nebo například vývoj, výzkum v obraném průmyslu. Takže já si myslím, že to je naprosto v pořádku. Není to nic konkrétního proti konkrétní zemi, ale v našem zájmu je abychom bránili naše země, naše členské státy Evropské unie, včetně České republiky a naše občany. A myslím si, že je naprosto v pořádku a prozíravé, abychom investice, které mohou být jakýmsi mostem, vodítkem pro cizí vlády, aby penetrovali do oblastí, které jsou velmi citlivé pro naši občany, aby se na to ty státy mohly podívat a po tomu zabránit nebo toto nějakým způsobem omezit, eliminovat. Poslední otázka jenom velmi krátce. Blíží se volba prezidenta, který kandidát je pro vás nejpřijatelnější? Já nebudu říkat konkrétního kandidáta, ale znovu opakuji to, co jsem říkal mnohokrát. Já tam vidím tři kandidáty, kteří jsou schopni Uh, uspět. To je v první řadě, by ty ostatní nechci nějakým způsobem, uh, ten jejich vliv nechci zmenšovat. A, a jsou to kandidáti, kteří podle mého názoru jsou schopni vést tuto zemi tam, kam já bych si přál, aby směřovala. A je to určitě Pavel Fischer, je to určitě Jiří Drahoš, je to určitě Mirek Topolánek, konec konců Setínský rodák, uh, pro koho se nakonec rozhodnu. Nebudu prozrazovat, ale toto jsou pro mě tři kandidáti u kterých, a z nich by usedl na hradě, tak byl bych rád. Dámy a pánové, to říká pan Ondřej Benešík. Děkuji. Děkuji.